Výbor zastupitelstva hlavního města, jehož úkolem je kontrola a plnění usnesení zastupitelstva a dodržování právních předpisů. Tak to je kontrolní výbor. Tento výbor je jediným výborem, který zpravidla vedou opoziční strany. Jakýkoliv proces, který je, dejme tomu třeba nemravný nebo je chybný, tak my v tomto momentě okamžitě reagujeme a upozorňujeme na to, pozor, tady milá rado, milí koaliční zastupitelé, děláte chybu a prosím, tuto chybu napravujte. Právě právnička Jaroslava Janderová z ODS bude už podruhé předsedkyní výboru. Místopředsedou pak bude zástupce hnutí ANO Ondřej Prokop. Ten důležitost tohoto výboru potvrzuje. Můžeme si sem volat jednotlivé politiky, radní, primátora i úředníky a můžeme se koukat na různé usnesení, jestli jsou v pořádku v rámci zákona. Na začátku prvního setkání kontrolního výboru seznámila předsedkyně všechny členy s obsahem a objemem předpokládané práce a pak už se přešlo k řešení problémů. Tady je minimálně 20 nedořešených podnětů a na programu je i dvě petice, které minulá politická reprezentace odsouvala a já jsem povinna je znovu předložit. První petice byla k parkovišti Klánovický les a ta druhá, která vzbudila velké emoce i díky přítomnosti petentů, se týkala Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí. Obě petice by se měly dostat na zastupitelstvo hlavního města v průběhu příštího roku. Lukáš Kubát, Televize Praha.